Nyní bych vám rád něco řekl o materiálech na obklady stěn v saunách, které používáme. U sauny Nativ, potažmo Grand, je základní materiál na obklad skandinávský smrk. Skandinávský smrk je materiál, který má malé zarostlé suky. Je to materiál, ve kterém může být zbytkový obsah pryskyřice. Může se tedy stát v nějakém výjimečném případě, že z nějakého skrytého smolníku vám vyrovní krupěj v sauně. Další materiál, něco dražší a bezsukový, je osika. Osika je materiál, který pochází z Německa. Je to cinkovaná osika, je to osika, která je vyráběná přímo pro potřeby sauny. Kombinuje se zde v podstatě lepení, dýhování a cinkování tak, aby se zvýšila odolnost toho materiálu v sauně. Jak vidíte, materiál je světlý, naprosto bez suků, sauna z něj je velice čistá. Další dřevinou je hemlock. Hemlock je jedlovec, je to kanadská dřevina. Opět, je to materiál, který nemá suky, ale může v sobě mít minerální zárůsty. Minerální zárůst je v podstatě černá linka, silnější, tenčí a je to vlastnost toho dřeva. Takže může a nemusí. Je to dřevo, které má velkou hustotu, je to dřevo tvrdé, je to dřevo odolné. Poslední variantou z té standardní nabídky je červený kanadský cedr. Je to dřevina, která je vícebarevná. V sauně se vám může vystřídat až 8 odstínů. Takže sauna z toho je jedinečná. Musíte se připravit na to, že skutečně bude mnohobarevná. Cedr jako takový, nebo červený cedr, je vysoce odolný vůči vlhkosti, vůči hnilobě, plísním a tak dále. Dřevo je skutečně perfektní. Jako další materiály, které se používají u dražších saun, nebo můžou být jako za příplatek u těch saun levnějších, tak bych zmínil obklad z Abaši. Je to obklad, který si sami vyrábíme. Vyrábíme ho vlastně ze surových fošen. Dřevo je stejné jako standardní lavičkové dřevo v saunách. Opět, dřevo se příliš nepřehřívá. Je to dřevo, které se těží v Africe. Další variantou je to samé dřevo, ale ve variantě termo, to znamená dřevo prochází speciálním technologickým procesem, kde se opakovaně přepaluje, vysouší za určité vlhkosti. Dřevo tím získá tmavší vzhled, měla by se tím zvýšit jeho trvanlivost. Další variantou je opět termomateriál, ale ještě navíc s kartáčovanou úpravou. Je to termoolše. A poslední variantou je opět cedr, ovšem v širokém STS profilu. Sauna z něj díky potom minimálním spárám, který ten materiál má, vypadá skutečně luxusně.